Jmenuji se Zuzana Ognarová, pracuji na oční klinice Neovize jako vedoucí recepce. Moje dioptrie byly 3, byla to krátkozrakost na obou očích u toho astigmatismus. Nosila jsem pouze kontaktní čočky, protože brýle mi nevyhovovaly. Brýle jsem nosila od základní školy a od střední potom kontaktní čočky, které už jsem nosila až do zákroku. Obavy před zákrokem jsem samozřejmě měla, tak asi jako každý, když jde na nějakou operaci, ale v okamžiku, kdy jsem se dostala pod vedení pana doktora, tak obavy okamžitě zmizely a na sále už probíhalo vše bez problémů. Na samotném zákroku mě překvapilo, že byl opravdu velice rychlý a bezbolestný. Brýle mi opravdu nechybí, vůbec mi nevyhovovaly, takže nechybí mi vůbec. Kontaktní čočky mě v životě omezovaly nejvíce v tom, že když jsem šla třeba plavat nebo při zimních sportech, nebo když jsem někam cestovala, tak jsem se prostě furt zabývala tím, že musím čočky vyndat, uložit a nasadit brýle. Poslední kapkou k rozhodnutí k operaci bylo, že mi kontaktní čočky opravdu nevyhovovaly a když jsem nastoupila na oční kliniku Neovize a viděla jsem tolik odcházejících spokojených pacientů, tak jsem už neváhala a pro operaci jsem se rozhodla. Metodu, kterou jsem zvolila, byla Neolasik HD. S touto volbou mi po komplexním vyšetřením pomohli naši lékaři. Moje dojmy bezprostředně po zákroku byly úplně super, hned jsem viděla. To vidění bylo takové jakoby pod vodou, nebylo takové zamlžené, ale už jsem odcházela s tím, že vidím ostřeji, než když jsem na sál ulehala. Po zákroku jsem měla domů, vyspala jsem se a jak jsem se probudila, tak už jsem viděla úplně ostře, koukala jsem se hned vlastně večer na televizi. Přínos operace pociťuji nejvíce při sportech, když jdu na bazén, když někam cestuji, prostě je to super. Nemusím hledat brýle nebo nasazovat kontaktní čočky. Operaci mi doporučil můj přítel, který byl na operaci také, byl velice spokojený, viděl bez problému, takže jsem neváhala. Těm, co se o operaci rozhodují, bych doporučila určitě neváhat, stojí to za to, nemuset se obtěžovat brýlemi nebo kontaktními čočkami.